Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War, Warhammer. Myslím, že minule jsme udělali všechno, co jsme potřebovali. Peněz nemáme na zbyt, takže nemůžeme utrácet, nebudeme nic kupovat teda za budovy. za budovy, no, ty stany, tam se nedá říkat pořádně budova. Tady armáda se vrací, Godrix se vrací zpět. Co to je za značku tohle? Co to je za značku? Ta šipka. To je vojsko. Nic neukazuje ta šipka. Těžko říct. Jo, jasně, možná jako, že mají, jo, že mají přiřezenou cestu už na příští kola. To bude ono. Protože to by měl mít i na mas, že jo. Nemá, aha, tak možná u těch agentů je to jinak. Nevím, těžko říct. Každopádně my nemáme už co dělat, tady se obléhá, takže konec kola. Godrik, nový bod schopnosti, výborně. Hele, Wyvernu ještě mít nemůžeš, to je až 15. úroveň, to nevím, jestli přežiješ, ještě 10 kol, to je 10 levelů, to je docela masakr. Zcestovalý, budeš potřebovat tohle z toho určitě, abys mohl tam rychle cestovat a kosit nepřátele naše. Takže tak, a ty máš bod schopnosti a my ti přidáme teda plíživou kudlu, protože podporuješ svou armádu dobře a on má ještě jeden bod. A trestající pohled, já to mám rád, tenhle to kouzlo, i když zatím teda nikdy mi nic úžasného nepřineslo a nepomohlo nějak zásadně, tak stejně se mi líbí, protože může člověk sesílat něco, jo, nejenom to jakože nějaký, tak teď máte plus 10 k útoku, ale je to opravdu nějaká zelená koule, která ničí vše, co stojí v cestě, když se teda trefí. Co tam dělají ty pohraniční knížata? Počkej. Tví válečníci pronikli hluboko na cizí území, ale nebudou si příliš dobře. Narazili na temná znamení, jakoby je ze zlověsného měsíce na obloze pozoroval stín nějakého rohatého boha. Armáda je ochromena pohledem morslíbu. Fuck. 15, ty jsou 2/3 našich peněz v podstatě. Ale dostaneme plus velení, neudělat nic. Riskovat hněv morslíbu. Budeme riskovat hněv morslíbu, protože my se ničeho nebojíme. Co? Nic? Dobře, fuj. Co tady ty Co tady dělaj? Já nemůžu bojovat na třech frontách najednou. Sotva můžu bojovat na dvou frontách najednou. Šajt. Sigma. Ten má plnou armádu, to jako nedáme tohle. My možná budeme muset tady urychlit ten útok na ten... Jo, ale člověk potřebuje aspoň ty tři věže, že jo? Nebo čtyři věže, protože jednu zničej. Většinou. Většinou jednu zničej. A tři jsou tak nějak jakože minimum, který potřebujete na dostání těch jednotek přes hradby. Zkusíme. On tam nedojde. Zůstaň tady na našem území. Zkusíme ho nějak sejmout. Ty běž do baraku zatím. Necháme tě poblíž, protože tohle se mi nelíbí. Tady byli nějací pojmenovaní jezdci, ne? Jízdní gardisté, aha, a oni museli v té bitvě zdrhnout, no, asi jo, protože šli hodně do čela tam, nevadí, ale přežili, to je hlavní, to se počítá. Co sever, co tady dělají? A? To se snížilo, výborně, ale furt nám klesá poslušnost. Tisíc peněz zbývá, to by klesá taky bojovnost, to je hrozný. Ach jo. Tady poslušnost je v pohodě, tady poslušnost už stoupá, protože tam vznikla ta rebelie. Já jsem ho měl posunout dál. Jak to, že došel jenom takový kousíček malinký? A ty tady ještě, říše tam je, Empire. Ty tady bojují s trpazlíkama. Ty tam na mě útočej.
chaos tady začne šířit chaos a bůh ví co ještě. Oh, fuj, ty bláho, oni projíždějí, jsou jenom na procházce. Aha, Tohle sídle, to je fakt chudáci, co tam žijou, jestli tam ještě někdo žije, protože to oblíhají už kolik let. Kde mám zuby? Jeden z nejdůvěryhodnějších šéfů se vrátil z nájezdu s prázdnýma rukama. Aspoň to tvrdí, ale na palici má novou nablízkanou přilbu. To je divný. Kde pak ten krám asi vzal? A jak to, že si ho stihl tak naleštit? Požadovat zuby. Zuby navíc. Minus 5 velení. Pokladnice 1200. To nestojí za ty starosti. Lesklá přilba. Bojovnost velení. Hele, já nemám peníze. Potřebujeme zuby. Díky. Přebytek obyvatelstva. No, máme přebytek obyvatelstva, ale nic s tím nemůžeme dělat, protože prostě nemáme peníze. Potřebujeme útočit. Wow. 30%. To nedáš. To nedáš na masy. Ale zkus to aspoň. Zkus to. Příští kolo. To zkus. Tak. Ne, to není nama. To je skafak. Tohle je namas. Zase ten kouzíček. 54%. Namas už je zkušený harcovník. Pošleme ho sem takhle. Máme se držet v přímém kontaktu. Probíhá obléhání. Probíhá tak, že máme obrovskou armádu, obrovskou přesilu. A počkáme ještě jedno kolo a pak na to zautočíme, protože mi se fakt nechce čekat takhle dlouho. To bude ale drahý, tyjo. To bude stát moc jednotek. Uvidíme teďka po tomhle kole, co se stane. Jestli se něco stane. Jestli náhodou osud zasáhne. Hele, trpaslíci vyrazili. Trpaslíci zase vyrazili do boje. Král Thorgrim. Do prkínka. Přišli jsme o sídlo. Oni ho jenom vyplenili. Potřebují peníze asi. Tady je. Šel nahoru. To jsi teleportoval? Vargové. Sídlo bylo vypleněno. Přišli jsme o 1655. To je zlověstné. Jasně. Šéfův stán z Hufbaru, což nám snižuje nákazu. Dobře. A zvyšuje poslušnost. Dobře. A mě to tady už nebaví. Máme tady třeba doplněné jednotky, už je to víceméně doplněno, ty naše jednotky tady. Mě to tady nebaví. Hele, já bych... Jedno kolo na tři věže. Víte co, já bych to rád vyřešil automaticky, ale zase bitva je bitva, takže jdeme na bitvu. Ale takhle, jako nejradši bych počkal úplně, že jo, ale automatické řešení by bylo taky úplně asi nejlepší takticky z hlediska ztrát. Protože bychom nemuseli přijít o tolik jednotek, jako teďka přijdeme tím, že já to budu ovládat. A možná získáme aspoň nějaké zkušenosti bojem. Ale my máme víc věží, ono tam bude vlastně, oni tam jsou věže asi do začátku nějaký, že jo, máte minimum nějakých věží do začátku. Kde nám přijdou posily? Ježiš, 5 jenom, zkusit 6, šup. 20. Hahaha, dobrý tip. Tak jo, jdeme na to.
Tady nám přijdou posily, kdo nám přijde? Zelenokošci. Kdo jsou zelenokošci? To jsme my, ale kdo přesně jsou zelenokošci? Orčí borci jsou ve věži. Otázka. Rozdělit věže? Nebo hrnout všechno sem? Hrneme všechno sem a my zase ovládáme vák. To je super. Oni mají žebříky, tak oni tam vylezou po žebříku. Katapult, máme katapult? Kde máme katapult? Katapult je tady v té armádě. Sakra, sakra porté. Hele, udělejte tady... Boys, udělejte prostor. Protože... My uděláme takový menší... Kde máme? Tady máme. Hele, ty půjdeš. Vy pojedete přesně... Přesně ne. Ne, vedle. Vedle. To je ono. Přesně sem. Ti druzí... Jsou tady. Pojedou přesně sem. To je úplně někde. Ježíš. Běžte pryč. Vadíte tam věži. tak. Jo, oni pojedou sem. To jsou naše dvě nejelitnější jednotky. Tady totiž bude nějaká jednotka. Tady budou taky jednotky. Takže oni to tam hezky vstupujou. Tady to hodí do kleští. A další dvě věže pojedou takhle. A ty zautočí pak na ty, co budou ovládat tuhle tu jejich obranou věž. Tak, tyhle ty podzemní záškodníky posuneme. Vy uděláte to samý, výborně. Naše jízda... Bude muset počkat. Ty kráso. Ty kráso. To pičkej, tak to chci vidět. Hohohoho. Hohohoho. Tatatata. Rohirrim! Trošku jiná armáda, ale dobře. Hoši jsou nadšení, hoši jsou připraveni bojovat. Kde máme další naše nějaké... Tohle to jsou... To je bordel tady hrozný, ale to vám teda povím. Boys. To taky určitě neznáte, co? To je taky, na to jste moc mladý. tak, tady máme boys. Boys. Vák boys půjdou do pravého křídla. Goblini jsou spíš taková, budou podpora. Proč náš, ty jo, z regulární armády je tady lučišník. Ach jo. Tak, tohle jsou naši regulární lučišníci. Ty zůstanou tady. Tohle to jsou naši boys. A ti půjdou... Ti by mohli jít tudyma. Tak. Goblini. Počkej, ne, uděláme to jinak. Tyhle dva regimenty půjdou za věžma. Vylezou po žebříku normálně. Tady na tyhle věži. Následovat je budou goblini. To samý uděláme tady. Tyhle dva regimenty půjdou za věžma. Tyhle dva regimenty polezou po žebříku a goblini je budou následovat. Tak, naši vůdci Thorgat, odpadlík, a Grimgor. Tyjo, ten má ohnivá koule, sešlem ohnivou kouli. Tak, střelci máme tady, jízda čeká, až bude moci být, až v podstatě zničíme tu bránu a budeme moc se tam dostat. Tak, zahájíme bitvu. Dáme to na slow mode, abychom rozmístili naše jednotky.
přesně jak jsem očekával. Hradby jsou takhle obsazeny. Goblini sem. Goblini sem. Tam se nedá dát nějak povel jako nás. Možná se dá dát nějak povel následovat, ale úplně to teďka asi se mi nechci zjišťovat. Když jsme uprostřed bitvy. Vyběžte na ty místa, kde budou. Kde budou. Věže. Grimgor a Thorgat budou taky dotělen z těch krajních věží. Mezitím se nám tady objevuje naše další armáda. Což už teda fakt jako netuším, jak tohle budu ovládat. Ale vypadá to zatím, že to je nechráněný, tyhle sty. Takže bychom se mohli v rychlosti přesunout. Dračáku, běž s nima. Možná obsadili tady celý tohle křídlo, protože tady je naše hlavní armáda. Ještě někde budou mít jízdu, to je jasný. No ale to víš, že goblini jsou rychlejší. To jsem mohl čekat. Send troops to capture the enemy defenses, commander. They can be turned to our service. Jo. Zničili nám jednu oblíhací věž, přesně jak jsem říkal. Nevadí, toho se nevzdáváme, jdeme hezky po poškození 42, 84, shit, dojďte tam, 14, tahle věž bude taky zničena. Přidejte, pánové, přidejte. Tak, výborně. Tak. Tady se čeká, až dojdou orčí borci. Mezitím... Grimgor to všechno nabafuje. Já tady nevím, kde mám hrdiny všechny. Tak, vylezte po žebříkách, oni tady stáhli hezky všechny jednotky, to je super. Tady se leze po žebříkách. Ale vy byste mohli zatím taky líst, protože... Protože se tam vlezete evidentně. Tady to vypadá, že... Že to je všechno. Že by. Střelce mezi tím posuneme asi dopředu. Aby byli v dosahu. Tak. Vyběžte sem, to je volný. Grimgore. Počkej, kde je Grimgor? Jo, on je tady, sakra. Ne, zůstaň tady. Hele, Grimgore, myslíš, že bys se seslal ohnivou kouli tady? Ne, tam byly schody. Ty můžeš vylíst na schody. ale dobrý, tady to hezky padá. Oni lezou strašně pomalu po těch. Hele, vy zautočte na ty střelce, protože ty nám tady začínají trošku masakrovat. Pomozte těm or... Kdo to tam bojuje? Nikdo, orčí válečníci. Jo, to je vák. Jo, pravý vlastně... pravý křídlo je vák. Výborně.
Grimgore, slez dolů. Vy taky slezte dolů. Vyslezte dolů, goblini. Vyslezte dolů. Vy pro boha přestaňte střílet, protože zabijete vlastní jednotky. Co tady? Už někdo vylezl na ty hradby? Ne, pánové lezou a lezou pomalu. Kde máme dračáka? Hele, Čeče? Mohli byste jako trošku pohnout těma svýma zelenýma zadkama. Bylo by to docela fajn. Celkem bychom to ocenili tady na hradbách. Hele, počkej, Grimgor, teďka. Sešli to... Ne, už je moc blízko asi. Dobře to tam hrotí, Grimgor. Vy musíte zautočit na tohle. To pravý křídlo, ten vák to nějak nedává. Střílejte na ně, tady je hodiny přátel. Tam to můžeme pokosit. To samý vy. Hezky tam zasypte sprškou šípů. A... Vy na ně zautočte, na co čekáte? Běžte z hradeb dolů. Tak, tady se to hezky řeší. Grimgor pozbudí všechny. Co vůbec dělá? Meč proti hrdinům, tento meč má... Jo, sám, aha, to je jenom pro Grimgora, tak to jo. Nevadí? Hele, Grimgore, myslíš, že by si mohl... tady hodit kouli jednu ohnivou? Aspoň jednou, prosím tě. A ty hradby, ono se to asi nepovede, ale... Já, ne. Hele, běž nahoru, abyš to tam pokosit. Myslím, že ty rád bojuješ. Vezmeme tam ještě jednotku Orc Boys. Nečkej, ne, ten je nejvíc zraněná, tuhle tu. Tak. Vyběžte dolů, protože tady už nemáte co na práci. Vy zautočte na ně. Vy zautočte na ně. Tak. Co ta brána? Ta brána už je otevřená? Což znamená jediné. Což znamená jediné. A to, že naše jízda se bude muset probojovat nějak tady skrz tu malinkou bránu. Tak to je masakrozní dupot. To je masakrozní dupot. Dobrý. Kochání ukončeno. Musíme, oni mají někde troly tady. Stahujou se do vnitřní části města. Což ať se stahujou. Tady mají jednotky. Oho, ta jízda projíždí tou bránou. Naše horda. To je masakr, to se mi líbí. To je tak cool. Akorát jsem si měl dát asi do skupiny, protože je teďka úplně blbě ovládat. Ale vy zautočte na tyhle, když jste tady už. Vy zautočte na tyhle. A to je masakrozní útok. Co vy tady? Vítězství.
Vítězství. Ta-ta-ta-ta. Čekal snad někdo něco jiného? Jako, za ten útok jízdy to stálo. Je fakt suprový. Dobrý, končíme bitvu. Achievement odemčen, vražednické umění, co to znamená? Zabij v bitvách 10 000 nepřátel, my už jsme zabili 10 000 nepřátel. Tak to je krásný. O kolik jsme přišli? Vák přišel o půlku skoro. To vůbec nevadí. A Grimgor o 257. Dračák nepřišel o nic, protože se do bitvy v podstatě nezapojil. My jsme zase zapomněli ten praporec, co? Já vím. Ach jo. Já se prostě v tomhle nezměním. Jak jste na tom? Wow. Orčí borci zabili 147. 115. Warchief Defenders 61. Plamené besty 61. Krvavé desně 42, lenoši 22, no zase lenoši, no to je jasný, trpaslíko žrouti, no nemáte trpaslíky na miny, tak to moc nejde, já vím. Země žrouti 97, drtikulové 27, 29, podzemní záškodníci, ostrostřelci, lovci hlav, střelecká garda, pedogio hečoteři a dutohlavové 54, wow. Sběrači hlav, vlčí útočníci, legie chaosu, pěkný. Tady nic nebylo a Vák sloužil v podstatě jakoby takovej meat shield, no, že z toho schytali nejvíc z Vágu. Ale tyhle bitvy už se mi teda na můj vkus trošku blbě ovládají, no. Je to moc velký. Pánové, dámy a pánové. Ne, teda nevím, jestli dámy, ale pánové. Vyplenění sídla přinese 12 000 do naší pokladny, do naší chudé pokladny, což by bylo super. Podmanicie, oni se starou vazali, že jo, takže nebude to naše frakce, nebude to naše, ale bude to furt jejich, ale budou jakoby s námi líp spolupracovat. Já to vyplením. Jasně, super. Je to vyplněno. Tak. A ty dáme podmanici. Zkusíme to. Budou naši. A možná pak je můžeme, bychom je pak mohli zařadit do naší, ale ne, já jsem chtěl dát do toho města, ono to vlastně nejde, co? Možná já se budou moc později stát součástí naší frakce. Co se tady děje? Tady taková zhrumáš. Jo, oni utočí na ty trpajzlíky. Aha. To shitu, to jsou ty vysoký úzly. Ty mají docela velkou armádu tady. Že by náš příští cíl, protože mám takový pocit, že s vysokýma úzlama jsme furt ve válce, že? Ano, furt jsme ve válce, vysoký úzly. Pokřivený měsíc je naším bazalem, s trpaslíkama jsme vám. Možná bychom měli teďka už dorazit ty trpajzlíky, i když... Nevím. My nemůžeme přidat ke konfederaci. Možná ještě ne. Možná to bude chvilku trvat. Uvidíme za pár kol. Teď otázka. Máme tady jižní armádu. Grimgora, Zelenáče, Vák. Ale nejvíce cílů máme nahoře. Trpajzlíky, upíří hrabata. Pak tady ty jelenci začínají vystrkovat růžky. Ty pohraniční knížata. Jde ovšem o to, že na jihu jsou stále vysoký uzly, se kterými jsme
teďka ve válce díky těm pokřiveným tady tomu měsíci, který nás do toho, který vlastně ty vysoký uzle do toho uvrtal proti nám. Takže já nechám jižní armádu, Grimgorovu jižní armádu tady dole stále a asi teďka půjdeme po krku zeleným nebo těm vysokým uzlům. Půjdeme po krku vysokým uzlům, oslabíme je a pokud Mork nebo Gork dá, tak se stanou součástí naší velké říše. I když mám takový pocit, že asi oni nebudou chtít, že? Ty jsou ve válce, ty bláho. Se vším možným. Já mám pocit, že s vysokými uzly to diplomaticky asi nepůjde. Uvidíme. Uvidíme za pár kol, jestli to bude nějak po dobrém, nebo to bude chtít trošku přes držku jim dát, aby se zamysleli nad sebou a zjistili, že takhle teda ne. Tady mají asi podle mě svoji největší armádu. Tohle, kdyby se nám podařilo přepadnout a zničit, jakože na to jednotky máme, jakmile se teda doplní stavy, tak máme pak volnou cestu ke všem jejich provinciím. Uvidíme. Každopádně, to je pro dnešek všechno. Tady podmanili jsme si pokřivený měsíc, což je fajn. Budou nám dávat nějaký prachy teda asi. A uvidíme, jak to dopadne. Máme teďka zase nějaký peníze, můžeme vybudovat armádu. Možná bychom mohli tady poslat jednoho, asi Godrika. Možná pošleme Godrika na trpaslíky. Co? Možná bychom tuhle severní armádu poslali na trpaslíky. Trošku je vyzbrojili ještě, trošku jim vybudovali vojsko a poslali je na trpajzdyky. Já se obávám, ale že to bude chtít tady trošku lepší armádu. Protože tady mají vlastně elitní jednotky, že jo. To jen tak asi nezvládneme. Minimálně si budeme muset poradit tady s tím králem. Takže to bychom tady mohli trošku zpracovat. Uvidíme. Takže ještě jednou moc díky a my se uvidíme příště. Tak čau.